Lenka Matunová, lidová na 11, podporní stát Benátký nad Jezerou, zdravíte. Němcová, Antošová, Samešová, Kolínek a Švečka. Lenku Matunovou a lidová 11, podporní stát Benátký nad Jezerou. A Lenka Matunová nám pokračuje tím následném rozskakování. A bude útočit na čas Stanislava Perouky 23:93, to je zatím vedoucí čas. A Lenka Matunová to stihla, takže jsme viděli zatím vedoucí 23:27.